Ahoj kamarádi a kamarádky, vážení přátelé a známí, nejenom z Facebooku, ale i z blízkého okolí. Teďka je to takovým trošičku hitem, že snad kvůli každý muzikant, co umí trošku na něco, tak zahraje na Facebooku pro radost okolí v těch nelehkých chvílích. A tak jsem si řekl, že i já bych nemusel být pozadu, a tak jsem si pro vás připravil jednu písničku, je to jedna z mých, tak se snad vám bude líbit. Slyšel jsem příběh pravdivý o cestách nekonečných, co trvají tisíc dní. A tam, kdo by to byl řek, zlato leží na dně řek, a to není má mení. A tak už neváhej, pojď koně osedlej, půjdem se poprat s osudem. Nesmíš se chvilku bát, ani zaváhat, jinak se může stát, že už tu nebudem. A tak si věci rychle zbal, pojedem o kus dál, tam, kde dálky pramení. Možná tam najdem dálavy, anebo kulku do hlavy, anebo zlatý kamení. A tak už neváhej, pojď koně osedlej, půjdem se poprat s osudem. Nesmíš se chvilku bát, ani zaváhat, jinak se může stát, že už tu nebudem. Tak už neváhej, pojď koně osedlej, půjdem se poprat s osudem. Nesmíš se chvilku bát, a ani zaváhat, jinak se může stát, že už tu nebudem. Tak snad se vám písnička líbila, já vám držím v této nelehké době pěsti a hlavně přeju všem hodně zdraví a hodně síly. Ahoj!